Ahoj, opět se hlásí doktor Z s novou hrou, která se jmenuje War Tips. Jedná se o takovou zajímavou strategii, pixelovou, vojenskou, válečnou, trošku možná mobilní, respektive tenhle žánr je hodně populární v mobilních hrách, kdy máte základnu na levé straně, nepřítel má základnu na pravé straně a za nějaké suroviny kupujete jednotky a posíláte je zleva doprava a musíte se probít k nepřátelské základně. Koncept jednoduchý. S takto jednoduchým konceptem se dají dělat různé zajímavé věci. Dají se vymýšlet nové mechaniky a dá se to zasadit do různého prostředí. Tohle je takový relativně obecný vojenský prostředí a jsou tam zajímavé mechaniky. Je to hra. Hra tohoto typu se velmi snadno se jí člověk naučí, ale ta obtížnost může jít poměrně rychle nahoru. Zatím je to docela jednoduchý. Já jsem si prošel tutoriál, kousek se si tady zahrál, řekněme, nějaký kampaně. Úplně nevím, za kolik ta hra se bude vyskytovat nebo za kolik se bude prodávat. Ještě není venku, respektive dneska. Tenhle moment, kdy to natáčím, tak dneska vyjde a tohle video vyjde asi den poté, takže nevím, typuji do 20€, více jako asi těžko. To by mě překvapilo trochu, kdyby to bylo za víc. A jo, my se podíváme na to, co tahle hra skrývá. Je tady tutoriál, je to v angličtině, teda tutoriál jsem nechtěl spustit, sakra, já myslím, že mi to ještě nabídne nějakou možnost. Dobrý, to jdeme zpátky. oh shit. Yes. Tutoriál je v podstatě jenom textový, kdy vám to představí takový ty základní mechaniky hry, ale je tam ještě pár dalších věcí, na který tutoriál zapomíná, takže na to se podíváme teďka v tomhle videu. No, každopádně, jak se to hraje? Hraje se to tak, že máte nějakou mapu, vlastníte jednu zónu a můžete útočit na všechny ostatní sousedící zóny. Já už jsem tady nějaký dobil a teď já můžu útočit na tyhle ty červené zóny. Každá ta zóna má nějaké nepřátele, které proti vám ten počítač vyšle. Tak řekněme, tahle ta zóna, zde je tenhle ten obyčejný voják s pistolí, s nějakým, on to vypadá jako Kalašnikov. A pak je tady UAZ, který nám hodí nějaký vojáky, vysadí prostě na bojišti. Tohle jsou odměny, které získáte, když vyhrajete tenhle boj. Proč jsou tam jedničky, nebo tady v případě třeba dvojka a tak dále? Protože ty odměny slouží v podstatě, tohle jsou jako suroviny, které můžete používat v tom jednotlivém boji, na té jednotlivé mapě. A ty suroviny jsou konečný, jsou finitní, můžete je použít jenom tolikrát, kolik jich máte. To znamená, zde my si vybereme nějaký loadout, se kterým půjdeme do toho boje. A vidíte, že já tady mám vojáky. Vojáky mám základní, warpipy, který stojí 25 za bedovinou slovíčka a tak dále. Já je přitáhnu sem, jakmile přitáhnu, tak vlastně o něj jakoby přijdu. Jo? Spotřebováváte to. Takže tady máme nějaký slzný plyn, tady máme drony, tady máme nějakou obranou věž, tady máme pytle s pískem, klopnetnou věž, ostnatý drát a tak dále. Těch věcí tady spousta, ještě jsou tu vozidla, jsou tu stavby, vozidla a jednotky, normální lidičky. A všechno je, nemáte ničeho nekonečně a musíte si tak dávat dobrý pozor, co kam vyšlete, kolik toho vyšlete, jestli toho náhodou nespotřebujete příliš mnoho nebo příliš málo. A tady jsou odměny vlastně, které získáte za dobití té mapy, plus získáte tyhle ty válečné nějaký peníze, které si můžete utratit, myslím, že zde u arms dealera, což je jedna z těch věcí, kterou ten tutoriál nějak přeskočil. A zde si můžete koupit třeba i rakety můžete vysílat, jsou zde rakety, co tam bylo ještě? Ještě nějaký věci tam byly, no to je jedno, třeba na to narazíme. Raketa náhodně vystřelí prostě na nepřátele. Nemůžete víceméně ten boj přímo nějak ovládat, jenom nepřímo. Hej, to je z vetřelců zbraní.
To je z vetřelců. OK, jo, tady můžeme koupit dalšího nějakého paňáka za 5 těch warbucks a tak dále. Tady jsou upgradey pak, který stojí víc. Zde pak máte dobití nějakých hlavních cílů. Tohle je váš hlavní cíl, prostě to musíte dobít, tu základnu. Já myslím, že pak se probujete na další, ještě dál jsem se nedostal, ale myslím si, že se pak probujete na další mapu, řekněme. Tohle je síla armády nepřátelský, která s každým dobitým územím roste, takže vy si musíte dávat bacha, abyste vyváželi dvě věci. Za prvý to, jak farmíte ty území, protože cílem je dobít tohle, že jo. Ale můžu se probojovat napřímo, že jo, řekněme, mohl bych dobít tohle území, tohle a jsem tam, že jo. A nebo můžu jet prostě takhle všechno to dobít, nafarmit všechny ty věci a pak jdu asi na další mapu, že jo. Ale čím víc území dobijete, tím silnější ten nepřítel bude, takže musíte tak nějak vyvážit, aby zase nebyl úplně ultra silný a abyste to vůbec byli schopní dobít, no. Jo, víte, tady jsou třeba ještě psi jsou tady váleční, tady jsou nějaký steampaky, tady je sniper, tady je kulomečík, tady je, jo, to vám bude přidávat peníze, tenhle ropnej vrt a tak dále, tak dále. Tak pojďme třeba zautočit sem na tohle stůl. Tady je nepřátelé, tady je těžký tenhle ten trak. Ty vole, sem? Nebo zautočíme sem, tohle bude snažší. Já chci vidět, co bude tohle stůl a tohle stůl je docela ještě těžší. A nebo ne, zautočíme na tohle. Tak, dáme si loadout. Vybereme si naše základní vojáky. Já si vyberu, vzhledem k tomu, že on tam bude útočit s obyčejnýma vojákama a s tímhle nákladákem, který vyhazuje docela dost velký množství vojáků na bojiště, tak já budu potřebovat něco, čím se jich zbavím, tak dáme drony a nejspíš, to jsem nepoužil v minulý bitvě, to jsem vyplejtval. Teď bych mohl sledovat, jestli se vám to, když to nepoužijete, vrátí, ale myslím, že ne. No a použijeme asi kulometnou věž, bych použil i. Možná bych to prohodil, protože jsem zvyklý mít spíš tady. No tak dáme deploy a půjdeme rovnou na to. Je to taková jako v pohodě zajímavá hříčka. Žádný zázrak, jak říkám, je to velmi mobilní. Nevím, jestli to je na mobil, to jsem se nepodíval. To jsem se měl podívat možná. Jako nevypadá to úplně, ale mohlo by být klíďo píďo. Tak, já si dohodím upgrade na peníze a na lidičky a nakoupím hnedka 4 lidi. Tak, co tady máme? UI. Je to hodně, to všechno ten tutorial projde, což je fajn. Zde máte bodíky, které získáváte zabíjením nepřátel. Ty bodíky můžete použít na upgrade jednotek, na zisk peněz, na upgrade zisku peněz, anebo na zvýšení kapacity jednotek, protože máme teďka aktuálně 4 jednotky, které můžeme vyvolat. Já můžu tady vyvolat věž. Tak, nepřítel vyvolá tady nákladák a vyhodí tady spousta jednotek. Vidíte, mám 2 bodíky, takže já si zvednu si tohle a vyšlu nový vojáky. Nový vojáci jdou tady. Tak, tady vyhodil spousta vojáků. Každý ten voják má granátomet a může ho házet nebo střílet. Ale jenom jednou, myslím, že. Teď tam nabil. Nebo víckrát, možná, nevím. Tak, můžeme použít tady tohle stop, což jim přidá prásk. Nice. To je přesnost, to je boost. Máte obranný boost, který jim přidá bonus ke krytí a dostřel. A nebo útočnou rychlost a přesnost zbraní. Nice. Přesnost zbraní, pal. Dáme běž ještě sem, boom. Dáme si peníze, dáme si lidičky. Dáme si další 2 vojáky, ti jdou. Oh no. Přesnost, pal. Dáme si další věž. Tak. Ty bláho, těch tady je. Nemáme peníze. Rychle. Můžeme dron použít. Použijeme dron, ať vidíme, co to dělá. Tak, zautoč sem. To jsou sebevražedný drony. Nice. Nic moc to neudělalo. Tak, zautočte. Nemáme prachy, použijem tohle. Ty bláho, ty nás se ubránili, šmejdi. Střílíme do toho. Braňte se. Kulomet. Peníze. Potřebuji upgrade. Na to potřebuji tenhle bodík. Tady tenhle progress bar nahoře ukazuje vlastně postup. Vy musíte... Ono to postupně pokračuje s tím, jak ubíhá čas v té hře, že jo.
A... shit, nás zmasakrovali. Vy, jakmile se dostanete sem, tak vás vybombarduje nepřítel, takže musíte prostě to zničit nebo vyhrát dřív, než se dostanete na konec. Tyhle ty žlutý ukazují vlastně, že počítač použije nejsilnější své jednotky, takže musíte tak nějak naplánovat svoji akci. Shit. Včas, já nemám žádný vojáky. Musíme nakoupit vojáky. Jediná věž tady, která je právě zničená. Tak máme 4 vojáky, to je všechno, máme nějaký peníze. Ale docela mě masakruje. Je to o něco těžší, když u toho musíte mluvit. Ještě jednou, když hrajete. Ach jo. Peníze mi dej. Tak, dáme další vojáky. Oh no. Tak. Jsem přesně potřeboval. Uvidíme, co všechno zvládne ten... Co všechno zvládne ten kulomet. Máme další vojáky. Wow, oni posílají 2. To si děláte srandu. Nice, to byl dobrý granát. Útok. Já nemám za co je krýt. Můžete mít třeba šepitle s pískem a tak dále, jo. To je taky docela užitečná záležitost. Hezký. Wow. Jsem zase bez lidíček. Máme 2, můžeme vyvolat. Tak vyvoláme 2. Jo, a to je nepřátelská vlna a teď tady přijdou velký masakry, já nemám vůbec nic, ty kráso. Můžu peníze si poslat. Dobrá, koupíme dron, hodíme někam ten dron. Počkáme, až se někde zastavěj. Tady. Nice. Ty kráso, ty mě masakrujou, holy shit. Dobrý, hezký zásah. A to jsem chtěl, to video, tak nějak jakože... stylizovat ve smyslu, že je ta hra strašně jednoduchá. Já to hraju na normál obtížnost, to jsme vyplejtvali 2 granáty. A protože jsem jako úplně nevěděl co a jak, že tenhle styl hry moc nehraju. Takže jsem si to chtěl prvé osát, já bych potřeboval bodíky do prčic. Jsme vyplejtvali, to nevadí. Já nemám žádný ty command pointy, nebo jak se to jmenuje. Teď máme. Dělejte. Třebu vojáky, pál. Využijeme bonusy. Nice. Dopředu. Tohle se musíte držet a... oh shit, my jsme přišli o všechny. Nah, ideální je nakupovat ve větších množstvích, ne tady po jednom, protože tenhle ten chudák tady zemře, že jo? Ideálně je nakupovat ve větším množství ty vojáky, aby šli zároveň všichni. Dobrý. Tak a... Tady si můžeme upgradeovat. Já se na to zapomínám. Ale teď nebylo tak nějak. Teď nebylo tak nějak kdy. Výborně. Ty kráso, ty nás zmasakrovali, holy... Airstrike se blíží. Boom, nice, tenhle je tady jediný chudák sám. Peníze potřebuju.
Ching. Mám na tohle. Jste 50 ten kulomet, holy shit, tak na to blabu. Tak jdeme. Dobrý, postupujte dál. Wow. Můžu plýtvat tím zase tolik. OK. No, jako první mapy, první levely byly velmi jednoduchý. Další to vypadá, že už zase taková sranda to není. Ono taky záleží na tom loadoutu vašem, že jo. Ježíš, já jsem tam poslal dva do prčic. Oh no, bombardování. Wow, to mi dalo třetinu, no ono vám to, proto jsou tři bomby. A já jsem mu neudělal ještě nic, ty krásu, to bude opakování tohle. Tohle bude opakování. Wow. Ty nákladňáky jsou těžký, anebo možná prostě hold nemáme zatím jako na tohle to. To se klidně může jako stát, že jo, nemáme na to sílu. Já na to nemám peníze, já na to nemám lidi, to je prostě, wow, tyhle jsou moc silný, zvlášť, že jsou po dvou, jako, po dvou to je moc, okej. Okay. Já vím, to stojí prachy, ale hold, je to účinnější než, ouch, mission failed, bude brzo, hej, mi praskla obrazovka, to je zajímavý, okej. Okay. Jak jsme zničili. Ono je, zničit můžete, ale on bude chodit furt, no. Jo, na to nemáme lidičky, na to nemáme tady... OK, no z toho, co my máme... v loadoutu si nejsem úplně jako jistý. Jestli... moc pozdě. OK, to by šlo ještě. A jsme prohráli. Na první prohra. Uf, a zrovna na video. No. Ježíš, o život jsem přišel. OK, to bude reset? I slow. Jak to bude vypadat? Aspoň si ukážeme, jak to vypadá, když prohrajete. Jo, v tomhle ranu mám tři životy. OK, loadout. My jsme přišli o to, co jsme měli. Au, takže o ty drony jsem přišel. Ty drony byly zrovna velmi užitečný. Dobrá, no tak... tady na tohle dlabu, protože to je fakt silný. A zkusíme, tohle co bude jednodušší. I tohle to teoreticky bude jednodušší. Tohle vezmeme. Loadout. Dej mi tady jednoho tohle joudu. A... ty vole, dej mi asi tohle. Víc musí, já víc nechci tam dávat. Okej, to musí stačit. Musíme to zvládnout tímhle. Se nedá nic dělat. Na začátku máte vždycky ty dva bodíky, které vám umožní upgrade. Takže já tam hodím... peníze. A človíčka. Nakoupím čtyři lidi a jdeme do boje. A jediný jako co mě zatím trošku se nelíbí úplně, je to, že ty mapy jsou relativně furt stejný. Nevím, kdy jakože ty mapy se třeba budou lišit. Jo? Jako jestli to je tím, že jsme na tom jednom prvním ostrově, tak jsou stejný. A na dalším ostrově budou už jiný. Jo? Nebo jak to bude. Každopádně... zatím je to dost monotónní v tomhle ohledu, což... bych očekával, že by mohlo být trošku... jako lepší, no. Ale není, bohužel.
Dobrá, hezký granát tam. Nice, to byl takový triple kill. OK, dáme si dva další lidičky a pokračíme dál. Vy můžete stavět tyhle ty vaše pytle s pískem, ostatní dráty a tak dále na těchto těch vyznačených bodech, ale ty body jsou zatím, jo, já můžu stavět tady. Postupně jak dobýváte, tak můžete stavět dál a dál. Ale tady mi to k ničemu zatím, a tady to můžu teďka postavit, tady zatím obrana nějaká ještě je, takže to je taky v pohodě. Nice. Tady přijde teďka nepřátelská vlna. Jo, jak to tady je takhle zvýrazněný, tak to musíme se na to připravit. Upgradeu jednotky. Kolik stojí? To musíme dobít, abych tady postavil pytle s pískem. Dacku stojí. Palte, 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 podpoříme je. Dobrý je, že to je insta, tak rychle než přijdou. Pál, pál, pál. Výborně, a můžeme pokračovat dál. Pytel s pískem, tak. Hoši, a palte nepřátelskou, zničené nepřátelskou základnu. Piu, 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 piu. Vyplejtval jsem veškerý bonus, to nevadí, ale možná to zničíme. Wow, jaký štipíček, jedno HPčko, yes! Uhu, vítězství. A takhle to může být, může to být až tak, takhle jednoduchý. Dobra, jo, a tady nepřátelská síla a zase naroste, takže v každý další, pak v každém dalším boji bude nepřítel silnější. S čím, čím víc území zaberete a čím víc tělen z těch různých věcí získáte, tím silnější nepřítel v dalších územích je. Takže je to opravdu takový, jako vyberte si, jestli chcete mít víc věcí, anebo silnějšího protivníka. Nebo slabšího protivníka. No, takže teďka můžeme jít sem a tady je to docela masakr, tady jsou nákladňák, tady nákladňák a UAS. Ty kráso, holy cow. Tohle bude asi snažší varianta. Nevím, co je tohle, co ta bomba, to by mohlo být taky zajímavý, ale můžeme zkusit tohle teďka, takže si dáme loadout. Já si vezmu, co máme, máme těžkýho, máme taktik. Taktik je jakoby support, je to podpůrná jednotka, která podporuje ostatní ty vaše základní vojáky a dává jim, myslím, že co jim dává, přesnost a léčí je, nebo co tam dává? Přesnost jim dává. No, přesnost jim dává. A jo, přivolává ještě ty, přivolává letecký údery. Okay. S tím pak zase zdvojnásobí, je vyléčí a zdvojnásobí zdraví. Tohle je středního dosahu obraná věž. Nevím, jak moc je obraná. Na ty detaily různý, statistiky. Jo, jako jestli můžu dát na nepřátelský území, nebo jí stavět, nebo jako doprostřed třeba mapy, nebo jí stavit vyloženě jenom u sebe, u základny. Píšou to u základny. No tak pojďme dát základního joudu, pojďme, tyjo, já půjdu snad na, ty, na ten nejsilnější, pojďme dobít ještě ty, tyjo, já vezmu všechno normálně. Holy shit. Tak jo. Což je to dostanu? Dostanu warpip, dostanu dost, tady. Mercenary. Okej. Okay. A já je chci dostat. A já chci dostat, to co jsme prohráli, tak to chci teďka zmasakrovat, tak uvidíme, jak to půjde. Já jsem to chtěl zabalit tohle video, ale to je zase zbytečně dlouhý. Proč já dělám dlouhý video? To nikdo nesleduje dlouhý video, všichni sledují krátký video a já, a všichni točí krátký video, jenom já dělám dlouhý video zbytečně. No, co se dá dělat? Když mě to tak strašně baví. Některé věci, jako tady, nemůžete použít netka od začátku a jsou prostě na nějakým úvodním cooldownu. Takže musíte počkat, až můžete použít. Tady tahle mapa je hodně zrádná, protože netka od začátku přijde masakrozní útok, takže je to docela hnus. Nice, akorát jsme vyplýtvali tři granáty zbytečně, jako, to byla škoda, ale se dá dělat. Kdyby se mi docela hodili. Počkáme si na taktika. Bych potřeboval ještě jeden granát. Ty dronové útoky byly docela dobrý, no. Máme poslední dva vojáky tady, na frontě. Hnus.
Ten taktik tam jde sám, ty kráso. Oh, on volá sám letecký útok. Wow, tak to jsem neviděl. OK. Jo, a on automaticky jde k těm svým spolubojovníkům, aby jim pomohl, aby je podpořil. Nice. Jo, na ten nákladňák střílejte, hoši. Můžu postavit někde pytle s pískem? Nemůžu. Jsme prohráli. A on se stahuje taky. On se stahuje k ním, to je super. Přestože ty jednotky jako v podstatě nemůžete ovládat, že jo, nějak přímo, tak... Tak je můžete aspoň... No, wow! To byl nádherný útok. Tak je můžete... Tak oni se chovají jako trošku inteligentně aspoň. Což je rozhodně fajn záležitost. A příjemná změna oproti mnoha hrám. Ne, zabili mi taktika do prkínka. Ty vole, 3 granáty vyplejtvají na jednoho. OK. Nice. Teď musíme dopředu. Bonus. Dělejte. Pál! Yes, útočíme na základnu! Ne, už nás tady dostali do kleští. Do prčic. Dělejte dopředu. Tady potřebuji postavit pytle s pískem. Dopředu, rychle! Dopředu! Nemáme bonus! Tyhle ty bonusy, ten obranej a útočnej se vám dobíjí vlastně tím, jak zabijete nepřátele. Čím víc jich zabijete, tím rychleji se vám to dobije. Yes! Tak to nebude zase tak dlouhý video. Vidíte to? Stačí to. Taktik. Jediný ten taktik. Toho druhého jsem ani nepoužil, takže jsem ho vyplýtval naprosto zbytečně. No? Naprosto zbytečně jsem použil toho těžkého kulomečíka, těžkého střelce a i ty pytle s pískem relativně zbytečný byly. Stačil taktik. Místo dronů stačil taktik a trošku lepší koordinace při vysílání nepřátel. A bylo to. Takže odměna. Pytle s pískem, OK, to jsme nahradili, to je super. Dron, jasně, dobrý, máme zpátky. Ty jsou docela užitečný, jsou levný za 10 a pokud se trefíte a máte zrovna štěstí, kdy je třeba 5 nepřátel vedle sebe, tak je zničíte všechny. Za 10 dolarů, skvělá záležitost. A žoldáky, ty nevím, jak jsou silní, ty moc silní nebudou. Mají nějaký samopal asi, nějakou uzinu, nebo co to bylo, nebo no, uzinu, tak to bude relativně asi slabý. Já můžu útočit teďka na... Je zajímavé, že nemůžu útočit na tohle. Teď otázka je, jestli na to nemůžu útočit, protože tohle vypadá jako, že s tím sousedí, že jo, tenhle ten ostrov. Že sousedí s tímhle. Tak proč na to nemůžu útočit? Nebo můžu útočit možná asi. Vypadá, že můžu asi. Deploy tady je. No, asi jo. Každopádně, ty vole, buginy, sniper. Wow, sniper, bugina, OK. Tohle to by přijde možná zbytečně těžký, ale zase tady dvě věže zase. Tady můžeme zautočit. Tohle dostaneme na prachy, to je docela slušný. No, jako je to zajímavý, je to zajímavá hra. Rozhodně jsem zvědavý, za kolik to bude. To myslím, že předběžný přístup to bude hlavně. Tady si můžete kupovat jednotlivé zase věci, to se asi každou mapu mění. Nebo každý jako dobitý území se to resetuje, řekněme. A pak můžeme kupovat upgradey třeba za 50, tady kasárna, můžeme koupit upgrade, který zvedne kapacitu zásobníků šíjem pěšákům, tady zase, že začínám kolo s jedním extra pip supply, což je vlastně to množství vojáků, který můžete mít na bojišti, takže místo 3 budu mít 4 rovnou automaticky, což je solidní, no. Tady zase pro vozidla něco, pro tohohle arms dealera a tady akademie a tak dále. Takže jakoby mechanik tady, to jde dál. Mechanik tady je docela, weapons depot, to tady je schovaný úplně. OK.
Mechanik je tady docela dost, vypadá to zajímavě. Jak dlouho to člověk vydrží hrát, to úplně netuším, možná jo, možná to na pár hodin jako vystačí. Otázka, kolik to bude stát. Já, jako jak jsem říkal na začátku, do 20 euro typu, pokud to bude víc, tak mě to překvapí. A jestli to bude tak za 15, možná třeba, nevím, uvidíme. Jo, je to sranda, nejde špatný. Za mě to vypadá docela dobře. Zatím. Tak jo, to je pro dnešek všechno a ze hry War Pips. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.